na vás podívat. Kdo pak zlobí? Kdo se přizná? Kdo zlobí? No, vedle ve třídě se přiznali ti zlobivé děti. Dneska můžete klidně trošičku kdo zlobí. No, kdo trošku zvedne ruku, kdo zlobí občas. To je odvážný. My tady máme samé hodné děti. No. Máme tady samé hodné děti. Já myslím, že každý občas trochu zlobí. Nelžete Mikulášovi, zvedněte ruku. Malinko někdy. Kdo občas zlobí? Malinko, kdo občas malinko zvedne. Tak, jo. Teda, ale jinak jsou všichni moc hodní. Kdybyste nebyli hodné a moc zlobili, tak Períče má kouzelný pytel a pošlu vás do pekla na to tata. Je to mi ne. Kdybyste chtěli do pekla? A už nebudete zlobit? Ne. Ani paní učitelky? Ne. Maminku? Ne. Tatínka? Ne. Babičku? Ne. Ani dědečka? Ne. Slibujete? Jo. Takže ty, když někdo malinko pozbavil, tak slibíme, že se polepšíme. Polepšíme se? Jo. A máte pro nás něco přichystané? Jo. Tak souhrněte si. Tak, první pro toho čertníka, ano? Tak. Čerti v pekle žádili, kolem pokle tančili, divoké tance pro kužvance, hromadu uhlí spálili. Divoké tance pro kužvance, hromadu uhlí spálili. Lucifer drbe se na zádech, chlupaté tělo plné blech. Lzina lidí, že prý vidí, dá se tam vidí po schodech. Ne, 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 ne
Tak my se polepšíme, že? Ale my jsme velice hodné děti. Na shledanou.